No, tak protože mě ukecali. Přijal jsem pozvání z toho důvodu, že mě ukecali. Já už jsem tady kdysi jednou byl. Je to asi 4 nebo 5 let. A říkal jsem, to stačí. Já jsem takový ten člověk, který má stát spíš za kamerou, než před kamerou. No, ale tak dlouho to trvalo, to přemlouvání, až jsem nakonec podlech a jsem tady dnes. No tak u pana Krause člověk nikdy neví, na co se ho bude ptát, protože můžete mít připravených 1000 věcí a pak ho něco napadne a je to úplně o něčem jiném, ale mě to je jedno, já můžu kecat prostě čemkoliv. Ne. Těším se na příjemné lidi. Dozvěděl jsem, že tady bude pan Ledecký, což je kolegák. My dělali spolu muzikál Hamlet, jeho první taková záležitost veliká, muzikálová. Tou se otevíralo divadlo Kalich a byla to moc hezká práce se skvělými lidmi a moc rád na to vzpomínám, tak jsem rád, že tady budeme zase dneska spolu.